Tak, ahoj, zdravím všechny včelaře. Tohle video bude spíš takový povídací, kde bych vám chtěl sdělit nějaké informace k tomu, jak jsem se nakonec rozhodnul pro ten můj vlastní úl, který jsem měl v plánu si vyrábět. Taky bych chtěl říct tady něco k vašim komentářům, které jste mi pod to video napsali. Ještě vám moc děkuji za ty názory, jsou to fakt věcné komentáře, které mi rozhodly se nakonec rozmyslet a tak nějaké věci přehodnotit. A na základě minulého videa můžete vidět, že jsem měl v plánu mít plodiště 39-34-7 s tím, že jsem chtěl bedníky 39-24 s plastovými rámečkama. Ukazoval jsem vám vlastně i nějakou ukázku toho varoadna, chtěl jsem tam dávat tu perlinku, na čem jste mi tady taky napsali, ať to nedělám, že to rozkoušou. A i co se týče toho styrodulu, tak jste mi tady posílali odkazy, kde třeba koupit lepší, který by nevykusovali, nebo mi tady i poslal uživatel E500 Drs 6 takový odkaz na ten falc z Allegra, což je taky velice, velice cenná záležitost, ani jsem nevěděl, že tohle vyrábí, takže děkuju moc. A teď bych vám chtěl tedy říct, jak jsem se nakonec rozmyslel, po všelijakým zhodnocení, co se týče po té finanční stránce, po časové stránce i celkově toho provedení. Někteří jste mi tady právě psali, že se na něčem ani nevyplácí šetřit a máte pravdu. Jo. Nakonec jsem se rozhodl, že si koupím ty úly rovnou a že nebudu mít 39-24, nebudu mít ani 39-34-7, ale půjdu do Dadantu od Lisoně. Lisoně už mám jednoho na zahradě, je to teda varianta 39-24, ale s tím úlem jsem fakt jako spokojený. Je to úplně, nemám tomu co vytknout. No, není tohle žádná placená reklama, Lisoně mě nic nedal, ale prostě tady říkám pozitivní recenzi na ten úl a slyšel jsem to už i od více lidí, že kvalita toho úlu je fakt dobrá. A například Tomáš Mars včelaří právě v těch Dadantech a říkal mi tak jen a jen pozitivní věci. Takže jsem se rozhodl, že půjdu taky do Dadantu, což je rámková míra 43,5x30, pokud se nepletu. A příštím rokem chci udělat takzvaný norský zimování. Říkám vám už tady ty informace teďka, protože tohle jsou opravdu věci, které 100% proběhnou. Jo? Teda pokud mi ty včelstva jako přežijou přes zimu, což doufám, že ano. Teď mám na zahradě teda 8 produkčních a mám 9 oddělků s tím, že 2 jsou jakoby záložní, protože chci mít příštím rokem těch 15 včelstev. A já bych si právě koupil 15 vysokých nástavků, přes zimu bych si připravil dřevěné rámečky s mezistěnkama a dokoupil bych nějaký krmítka, že ho samozřejmě varoadna, jako takový kompletík, jenom bez medníkových nástavků, protože ty by příštím rokem nebyly potřeba a všechny včelstva bych přemetl. Při té příležitosti bych rovnou upgradoval i stojany, protože teď to mám na těch cihlách, což tady můžu říct na rovinu, že to není vůbec ideální. Tady to mě vůbec napadlo, nebo nenapadlo, já jsem se nechal inspirovat jedním obrázkem, co jsem viděl v, myslím, časopisu včelařství, kdy to tam jeden včelař měl taky postavený na těch cihlách. A ty cihly, sice to vypadá takhle na pohled krásně, nebo aspoň mně se to líbí, ale prostě táhnou vodu a je to pod těma úlama takový hnusný. Jo? Takže podle mě vůbec nejlepší a nejlevnější varianta je to, co dělá Raul, že má ztracený bednění, koupí si nějaký trámky a má to vyřešený. Takže příštím rokem bych tohle chtěl updateovat a právě půjdu taky do toho ztraceného bednění a trámku. Jinak to rozpoložení bych chtěl ponechat stejný, mám ty úly takhle většinou po těch dvojcích, což se mi líbí a je to dobrý skrz nějaký zalitávání, ale to, že si koupím Dadant, tak to neznamená, že nějak přestanu s 39-24 nebo s tím optimalem, co tam mám, vůbec to ani nechci odsuzovat. Slyšel jsem strašně moc krát, že 39-24 je taková nešťastná, ona svým způsobem je, ale včelaři se v tom samozřejmě dá, jo. Stačí si to nějak tak uspůsobit, tu svoji metodiku, a neznamená to, že když má někdo 39-24, že to je úplně na prd. Já jsem to tak teda vnímal ze začátku, ze začátku tohohle roku, když jsem to ze všech stran slyšel, že jedině optimál, jo, nebo takhle, a že 39-24 vůbec ne.
prostě včelářte si každý v čem chcete. Já jsem se pro ten dadant rozhodl především z toho důvodu, že chci mít plodiště na jednom nástavku a chci mít potom medníky, který mají tedy poloviční velikost a bude to lehký. Jo, teď jsem sice jako zdravý, mladý, zvládám v pohodě i ty 39-24, ale člověk nikdy neví, co se mu může stát a pokud mám možnost už to z toho začátku dělat co nejjednodušeji, tak prostě to tak dělat chci. Ale 39-24 i optimál budu využívat i nadále a budu je využívat především na to, kdybych chtěl někdy prodávat oddělky, tak právě ta 39-24 je nejrozšířenější a i optimál tady docela jede. Jo? Takže budu v nich včelařit nadále, ale spíše budu využívat jenom jako na oddělky, než že bych z nich měl produkční včelstva. Ještě si teda musím rozmyslet, kam je umístím, protože že na těch místech, kde mám teď ty 39-24 a optimály, budu mít ty dadanty. A jak jste mohli vidět ten můj sklad, tam vlastně vedle toho lisoně, tak tam mám udělaný ten stojan, kde jsem si skladoval nástavky a tam by to bylo asi nejvhodnější, kdybych tam měl nějakých těch 10 oddělečků plus minus. No, takže to k tomu úlu. Jinak je tady samozřejmě možnost, že bych si to mohl i vyrobit. Jak říkám, někdo mi tady poslal odkaz přímo na ty falce, takže by si pak jenom stačilo nakrátit ten styrodur a potom to tam jenom přivrtat, ale budu to kupovat asi pro zatím, jo, možná potom, až bych fakt jako rozšiřoval, tak bych zkusil něco vyrábět, ale pro zatím to koupím. To jsem si to tak jako zrychleně spočítal, tak když bych kupoval těch 15 den, 15 vysokých nástavků, 15 krmítek, budu chtít lepší krmítka, stojí myslím 1100 a 15 stříšek, tak jestli to vyjde na nějakých 50 tisíc, tak nějak, jo, takže ještě s těma ránkama, takže to by tak nějak šlo. A ještě co se týče dalších věcí, co se týče upgradeování včelnice, tak příštím rokem budu moct už dosáhnout na nějaký dotace. Neznamená úplně, že bych to chtěl hned využívat a ždímat, ale nemám žádné zařízení na vosk, takže pokud mi tady někdo doporučíte, co využíváte takhle na vosk, tak budu rád. Díval jsem se už na nějaké varianty, většinou to stojí kolem těch 30 tisíc a pak je na to ta dotace tedy. A když bych chtěl nějakou levnější variantu, tak možná tak koupit sud plastový a dát do toho vyvíječ páry, což by vyšlo na nějakých, nevím, 4 tisíce, tak nějak plus minus. Takže to by šlo taky teoreticky. Budu potřebovat i nový medomet, ale úplně nevím, jestli příští rok. Jo. Zatím mám ten čtyřrámkový manuální, který si myslím, že mi bude stačit. A prozatím a až ten další rok bych si už koupil něco lepšího. Jo, ještě mám na vás dotaz, co se týče úlové váhy. Doporučte mi nějakou úlovou váhu, která, pokud teda máte někdo dadant, nebo jako jestli je to jedno ten rozměr, nebo jak to dno vypadá, tak bych potřeboval nějaký tip na úlovou váhu, s kterou jste spokojení, což je další věc, kterou bych právě na příští rok chtěl. No a toť asi vše, takže jak jsem vám řekl, budu kupovat dadanty, budu dělat norský zimování, budu mít klasiku, dřevo a vosk, nebudu mít plastové rámečky a ještě jednou vám všem děkuju za věcné komentáře, názory, rady, doporučení a tak dále. Ahoj.